vás vítám u tohoto videa, kdy máme třeba koua. Zrovna jsem 26, mi to teďka do... Čím? Jo, říkám jo, jak se zmátím. No, víš, že jsem zmátím. Nemá prachy. Pachy. Many? Můžu? Kurva, nemůžu. Plus 30 coinů jenom. Prdel, coiny nepotřebuji, vůbec nepotřebuji. Nechci. Co tu máme? Hovno. Tohle tu máme. Plus. Brum. Umí řídit power, já na to vůbec nemočku má, on jede. Jedu při tom seru, Holce je rok. Už rok tady je. Už rok je tady se mnou. A nic se jí nestalo. Jenom tu bouli si tady dneska udělal. Ivo? No, ty? Jo. Je ty malička, ne? Jo, nebude. I believe I can fly. No nebude pavouk jako teďko, že uteče. A počkaj na něj na zastávce, a budou tady dva paní Kozáková na zastávce. A dole. Paní Kozáková. Tady je banán. Tohle by mohlo z toho být všechno a čau.